Dobrý den. Tuto prohlídku začínám opravdu netradičně. Vidíte tento kamínek? Ten připomíná srdíčko. Našla jsem ho tady na zahradě domu, který prodáváme. Tento dům je totiž opravdu srdcová záležitost. Je tady nádherně. Vítejte v Mentouru, ve vesničce, kde je jen 50 domů, pouhých 50 stálých obyvatel a kde téměř nepotkáte auto. Je to velmi krásné a zajímavé místo s nevšedním názvem, kde nabízíme dům s nevšední historií. Ještě nedávno tento dům totiž vypadal takto. Romantická zahrada, skvělí sousedé a hasičská zbrojnice přes ulici, kde se u dobrého pivka dobře baví dospělí i děti, naprosto nadchla současné majitele domu. Ovšem jeho domek měl jen suchý záchod, vodu ze studny a poměrně malý prostor k bydlení. A tak se zrodila myšlenka zrušit starou kůlnu za domem a na jejím základě rozšířit dům. Třeba takto. Navíc chlapi z hasičárny nabídli pomoc i možnost využití velmi slušného zázemí v jejich objektu. Stará kůlna šla brzy k zemi a majitel se rozhodl zahájit rozsáhlou rekonstrukci, včetně přípojky na vodovodní řád. Ovšem, jak se občas stává, člověk míní a život mění. Nyní nabízíme dům k prodeji. Je to pěkný, suchý dům v započaté rekonstrukci. Dům je již osazen novými okny a vznikl zde východ na budoucí terasu. Jsou zde i nová krbová kamna s výměníkem a kuchyňská linka s varnou deskou, troubou, myčkou i vestavnou lednicí. Na podlaze je nádherná dlažba v dekoru dřeva. Je však hotová jen na půl, ale zbytek dlažby je samozřejmě k dispozici. Stejně jako spousta ostatního stavebního materiálu, včetně nových oken, dveří, zdícího materiálu i střešní krytiny na dostavbu. Zde je domácí vodárna a budoucí koupelna. Z plánované přístavby jsou však hotové jen hrubé výkopové práce, ale i to je dobré. Můžete si dům upravit přesně podle svých představ. U domu je také hezká zahrada a jako bonus i tento pozemek přes ulici. Ještě bych se ráda zmínila, že na obytnou zahradu sousedé z oken nevidí a je zde úžasný klid. Doslova malý ráj na zemi. Nedaleko je les i vodní nádrž s nejčistší vodou v okolí. Nebo se můžete jen osvěžit u jezu na prádle. Do Chroustovic dojdete i pěšky a Chrast, Luže nebo Vysoké Mýto jsou vzdáleny jen 10 km. Tak to je vše, co jsme vám mohli ukázat. Jak víte, domek je rozestavěný, takže teď to tady nevypadá tak hezky. Ale až ho doděláte, tak to bude i pro vás srdcová záležitost.